Strana 38, cvičení 4. Přečteme si zadání. Řešte úkoly podle zadání a trojuhelníky narýsujte. Jsme na opakovací stránce, takže si přečtěte toto zadání, vyřešte úkoly a narýsujte. Za chvíli po přerušení videa si společně porovnáme řešení. Tak, co pak máte vyřešeno? Vypočítejte obvod rovnostranného trojuhelníku ABC, délka strany BA rovná se 7 cm. Protože máte potom rýsovat, takže musíme si udělat nějaký náčrtek. Tak. Náčrtek čeho? Rovnostraného trojúhelníku. Rovnostraný strany rovné. Tak, rovnostranný trojuhelník ABC. A, B, C. A, B C. Co o něm víme? Že strana, délka strany BA, takže tahle, rovná se 7 cm. Je to rovnostranný, všechny strany 7 cm dlouhé. A nejdříve obvod. O, Což je součet stran délka strany AB plus délka strany BC plus délka strany CA. Čili v našem případě to je třikrát úplně stejně a délka 3x 7 cm. Obvod se rovná 21 cm. Centimetru. No, a potom jste se dali do konstrukce. Těch trojuhelníků už jsem tady s vámi narýsoval hodně, tak se podívám přímo do řešení. Tak, máme 21 cm obvod, 3x7 cm, takže jak jste rýsovali, nejdříve strana AB, 7 cm a potom jste využili oblouky dvou kružnic. Jedna kružnice měla střed v bodě A a poloměr samozřejmě, že 7 cm. No a bodě C se prosekla s jinou kružnicí, která měla střed v bodě B a Poloměr úplně stejný, 7 cm. Tím jste získali bod C a spojili do trojuhelníku ABC. Takže tohle je řešení úlohy A. Na další úlohy se podíváme v následujících videích.